Dneska jsem podepsal plnou moc panu doktoru Petru Tomanovi, jehož prostřednictvím by měla dneska odejít stížnost, respektive podání ústavnímu soudu, kterým se budeme dožadovat zrušení nařízení vlády, které zmrazilo nájmy bytu v celé republice. A to v podstatě ze tří základních důvodů. Jednak si myslíme, že se jedná o neúměrný zásah do vlastnických práv vlastníků bytu a domu. Za druhé, tak jak je to nařízení napsáno, by mohlo platit v podstatě neomezenou dobu, což je v rozporu se zákonem o cenách. A navíc jsme přesvědčeni, že to nařízení je v podstatě zbytečné, protože v dnešní době velká většina pronajímatelů sama přistoupila nelí ke snížení nájmu, tak k jejich zmrazení. A navíc se na trhu dneska objevila velká spousta nových pronájmů, takže si myslíme, že to nařízení je i zbytečné. Návrh podepsalo celkem 30 senátorů z 5 senátních klubů a my zároveň žádáme ústavní soud, aby o tomto našem podání rozhodl v co nejkratší době.